mi je obrátil, já jsem ochotně, jo, čas tam je. Jdeš na koncert, ne, právě, no a jaký koncert? V minulých volbách sněmovních pro nás hlasovalo cirka 900 tisíc občanů České republiky starších 18 let. Jinak máme silnou členskou základnu. Počet našich členů je cirka 90 tisíc. To znamená, že máme tolik členů, kolik je součet počtu členů všech zbylých českých parlamentních stran. Moje vysvětlení je takové, že v roce 1989 v naší sametové revoluci udělali Češi a Slováci velkou chybu. Příliš tlustou čáru za svojí minulostí. Komunistická strana měla být postavena mimo zákon a měla by být postavena mimo zákon jako nositelka zcela nedemokratických principů i v této době. Nikdy na to není pozdě. 16-10. Skutečně. Ta nenávist je částečně uměle živená některými pravicovými politiky, kteří doslova straší občany České republiky, že po možném vítězství komunistů, nebo oni říkají rudé koalice, samozřejmě demonizují, že po vítězství nebo velkém úspěchu komunistické strany dojde k převratu. Ta příbuznost programová je velmi zřetelná, zejména při hlasování v parlamentu. Zažíváme to v posledním roce každý den. Radikální levicí a náš program jde dál než program ČSSD, ale dochází k velmi výraznému pronikání programu sociální demokracie a programu komunistické strany. Myslím, že vlastně ČSSD v tuhle chvíli by nešla s komunistama do vlády, to znamená, že ti by nenesli tu přímou odpovědnost, ale dostali by se k moci a dostali by se na důležitý pozice ve státě.